rozhodl jsem se, že si doma vyrobím takové pěkné, povedené domácí umění. Ale vzhledem k tomu, že jsem umění nikdy moc nerozuměl, a tomu modernímu už vůbec ne, tak jsem si usmyslil, že bych si udělal takovou malou mini anketku mezi dělným lidem. Chtěl jsem získat takový praktický a jednoduchý návod a podle něj si pak své domácí umění vyrobit. Prosím vás, můžu vás jenom zastavit. Já bych si rád doma vyrobil takový pěkný povedený moderní umění a já tomu moc nerozumím, tak jestli bych se jenom mohl zeptat, tak jako si představujete, že vypadá takový moderní umění, abys mi když tak poradila trochu. Jak chcete udělat moderní umění, to vám moc neporadím, kdyby to byly ty dřív takový ty sochy kamenný nebo něco podobného, tak to člověk by asi věděl, ale teď co jsou lidi schopní udělat jako moderní umění, splichtí dohromady kovový věci, nějaký hračky a plechovky a to všechno, to haraburdí se najdou doma, nalepí to na sebe a pak to vydávají za moderní umění, tak možná ta možnost, no, co byste měl dělat. Moderní umění, tak já tomu nějak moc jako nerozumím, ale asi moderní, tak já bych si představila něco, co normální člověk moc nepochopí prostě. Ty machanice moderní vůbec nezajímají, ptají se někoho, kdo tomu rozumí, jo. To myslíte třeba nějakýho odborníka bych šel, jo? Třeba nějakýho machra, no, a to. Tak já možná bych odhalil tady své dílo. Tak. A já bych se rád zeptal, jestli je to umění. Nejdřív možná asi studentů, vás bych si nechal nakonec jako takový zlatý hřeb. Jasně. Klidně můžete i blíž, můžete se na to i šát. Nemělo by se to moc rozbít. Co by to asi mohlo být? Výborně. Co by to mohlo být? Umění. By to mohlo být umění. Aha, jasně. Jakoby, když je to umění, tak člověk cítí, že to má nějaký smysl v tom, jo? I třeba v tom historickém kontextu vývoje. Kontext, jo? Kontext může být s čímkoliv. Kontext znamená souvislost a může souviset se spoustou věcí. Jako tady jde o souvislost s uměním. Mluví teď o souvislosti jenom uvnitř toho díla. Tady jsou nějaké vnitřní souvislosti, které ale z toho nemusí dělat umění. Tady jsou souvislosti mezi věcmi na tomhle stole, že? Nějaký logický. Má flašku, hrnek tady. Jo, přesto to není umění. Jo. Všude jsou nějaké souvislosti. Teď jde o to, jaký to jsou souvislosti, a čeho se týká. Kdybych to dal do galerie, tak už to bude umění, ne? Jako ten pisoár třeba, jak tady byl zmiňovaný. No, mohl by být, no. Mohlo by být, nemusí. Takže kdybych to dal do galerie, tak to taky bude umění? Ale špatný. Bude se to vnímat jako umění, ale mohlo by, třeba špatný. Bude to špatný hrecký díl. Myslím si taky, že tady z toho pléna zatím nezazněl žádný zajímavý názor. Třeba já nejsou zajímavý názory. Ale nemusí být. Tak nezajímavý názor, aby, nebo jakýkoliv názor. Žijeme v době těch názorů. Tak holky, co řekněte? Hezká čepice. Kdybych třeba měl jasný důvod, proč jsem to vytvořil, tak by to bylo lepší? Já se neptám na váš důvod. Neptáte se. Jsem tam na důvod, který je v tom díle. A z toho má jakoby nějaký ten důvod čišet, že bych použil to slovo čišet. Čište. Čišet je dobrý slovo, to možná by měl čišet. No? A jak poznáte, že z toho čiší nebo ne? To na základě toho, že se na to podíváte, tak vám to třeba v 10 vteřinách dojde, si řekněte, ej hele, nepoznáte to. Samozřejmě, že to poznám, protože mám určitou zkušenost s uměním, že s ním žiju dlouho, že se mu přibližuji, že se snažím kultivovat tak, abych toho uměl vnímat. A samozřejmě zkušenost tady hraje určitou roli. Takže to není o tom, jak jsem ty věci poskládal tady dohromady. Ne, jako tam nemůžeme říct, že to bude lepší, když uděláte tohle, nebo když tohle to zvednete, to v tom to není. Tady to se nedá korigovat. To takto v tomto není a nebude nikdy v žádném uměleckém díle. To není o tom, že se něco zamění, něco vylepší. Soubor nejrůznějších faktorů a nedá se to porcovat. To právě v tomto je, že to je dohromady to je. A mně se to nedá zvážit ani změřit nějakým způsobem smysl umění.
A jak se to tedy hodnotí? Na základě pouze té zkušenosti? Takže kdo zkušenější, tím ten má větší právo o tom hovořit? Vy jste řekl, umění že to... se hodnotí jenom na škole. Jenom na škole. Ano. Jinak se vychází z toho, že někdo k němu najde nějakou cestu nebo nenajde, a pak se hodnotí na nějakých trzích, kde se vychází z nějakých historických zkušeností toho, já nevím, jak je to dílo starý, jestli ten umělec je známý a tak dále, a tak dále. Ale v podstatě člověk vnímá to umění, který k němu nějakým způsobem promlouvá, který on je ochoten akceptovat, a proto je třeba ta zkušenost, aby člověk našel v tom nějakou cestu, aby v tom našel nějaký svůj vlastní smysl. Čili to je, dneska není umění jenom zprávou, která je čitelná pro všechny, jako to bylo v některých historických slozích, které byly stejné pro všechny rostry obyvatelstva. Dneska je umění hodně elitní, také proto, že tam je přítomno mnoho subjektů. A že každý subjekt vlastně přináší nějakou svoji vlastní povahu. Ve výtvarné umění je to velmi, bych řekl, velmi založeno na subjektu, daleko víc než v jiných oblastech umění. Takže nejde jakoby vést diskuzi o výtvarném umění s někým, kdo nemá zkušenost s výtvarným uměním? Určitě ne. A rozhodně ne takovou. Ne, není to možné. Není to možné nejenom výtvarným, ale nikde. Myslím si, že ta debata nemá smysl, že ten film bude zhovadilost. Já myslím, že film bude dobrý, že bude zábavný. Pobavíte se tam na škole. To se určitě pobaví. My zkrátka tady nic neučíme, nic nevíme, umění se nedá poznat, ta škola je úplně na nic. Když Marcel Duchamp vzal sušák na lahve nebo pisoár a vystavil to ve výstavní síni, tak se to stalo uměleckým dílem. Jakmile to vyhodil ven zpátky na smetiště, tak to přestalo být uměleckým dílem. A to už 100 let víme, že tak to může fungovat. Zkrátka, že něco, že uměleckým se to stane jenom tehdy, když je tomu propůjčena ta uměleckost. Zkrátka to postavíme do uměleckých souvislostí. Či tento způsob nazírání na umění změnil celé 20. století. To byste měli už vidět, už to víme 100 let. No, skoro. A já jsem to dozvěděl až po 100 letech, to je dost.